Dobrý večer, vážení diváci. Vítejte na Ostří nože, pořadu na Ostří nože. Tentokrát s Martinem Netolickým. Dobrý večer, pane hejtmane. Dobrý večer. Hejtmanem Pardubického kraje, já vím, on se jmenuje na Ostří nože, ale je to takový rozhovor bez cenzury, dá se říct. I to prostředí odpovídá tomu, že bychom měli mluvit uvolněně. A pokud možno pravdu. A teď první téma. Dopadlo to tak, jak jste říkal. My jsme tady před volbami spolu hovořili. Vy jste jediný de facto vysoký funkcionář sociální demokracie. Jste hejtmanem Pardubického kraje. A volby prostě nedopadly dobře. My jsme se tady bavili o spoustě důvodů před volbami. A na vaše slova došlo. Tečka. Téma na stole. Tak nevím, jestli došlo. Já jsem tušil, že to nebude úplně veselé pro sociální demokracii. Na druhou stranu já jsem poměrně i hlasitě mluvil kolem voleb a pak, když byly výsledky, o tom, že ty volby byly prostě trošku jiné. A ptají se mě lidé, jestli jsem naštvaný na výsledek nebo nejsem. A já jsem skutečně cítil nějakou atmosféru, zejména v tom posledním týdnu, mezi lidmi, protože to naštvání, zejména po těch offshorech pana premiéra, bylo čím dál větší. A já jsem měl na jedné straně informace od různých sociologů, kteří připravovali průzkumy veřejného mínění, že ty volby dopadnou tak, jak se dalo očekávat, to jest vyhraje hnutí ANO, vznikne nějaká vláda pod jeho vedením. No a nakonec vidíte, že ta atmosféra byla asi poměrně mobilizační, že ten závěr se té koalici spolu skutečně podařil. A lidé zvažovali, jestli zvolí jednu nebo druhou koalici a hnutí ANO. No a nakonec ten výsledek je takovýto. No a pro sociální demokracii je to věc nepříjemná, nicméně teď musíme znova a lépe. Přiznám se, že jsem byl jako překvapen, dá se říct si nemile. Já jsem si opravdu myslel, taky jsem to několikrát tady v pořadech říkal, že si myslím, že to nakonec sociální demokracie dá, že tu 5% hranici přejde, že přeci jen máte tradiční nějaký základ elektorátu, ale ukázalo se, že ne. A ukázala se úplně jako drastická chyba hnutí ANO, kteří když se pustil do Jany Maláčové v té kampani, do souboje ze sociální demokracií, tak si asi neuvědomili, že vás můžou vytlačit ze sněmovny. Jinými slovy, pokud vám vzali 0,5%, což tou retorikou mohlo být, tak nakonec prohráli jak hnutí ANO, tak vy. A zdá se mi teď taková situace, jsou všichni jak uštknutí kobrou. Jo? Teď všichni čekají, nikdo de facto nic nedělá, když si to vemete. Sociální demokracie se, pokud vím, ještě ani nějak nesešla, předsednictvo a tak. Budeme mít 25. teď v pondělí. A to vám přijde jako normální, že jste tak teďkon prohráli volby, vypadli ze sněmovny a nějak jste se nesvolali, že byste se rychle jako sešli? Tak tohle to byla reakce grémia. My jsme samozřejmě chtěli se potkat dřív, takže Jan Hamáček a další svolali předsednictvo na 25. Já se domnívám, že to je o odchodu. A to je jako normální po třech týdnech po volbách? No tak není. Já osobně bych svolal předsednictvo klidně i hned. Ostatně, když jsme měnili stanovy. Kolik lidí je v předsednictvu? Tak ono není úplně malé. To předsednictvo dobře, dneska má nějakých 35, 40, dobře, tak možná bylo něco 35, více lidí. 35 lidí, to snad není tak. Mohlo to být podle mě v tom prvním týdnu, aby ta reakce byla jasná, aby podle mě tedy mě odešel nejenom Jan Hamáček, který to oznámil ostatně na té tiskové konferenci, ale celé grémium, protože ta spolu zodpovědnost tady pochopitelně je. No ale my si to teďka nějak vyříkáme a předpokládám, že svoláme sjezd a do konce roku, že bude sjezd. A můžu se ještě zeptat teď, zase já furt něčemu nerozumím, jo, ale teď teda Jan Hamáček odstoupil z funkce předsedy sociální demokracie, to jsem pochopil, já nevím teď, jak to tam máte, jestli tu rezignaci musí někdo přijmout a do té doby nějak jako je teda předseda v rezignaci, nebo jak to říct, ale to je asi celkem jedno. Ale vůbec jsem nezaregistroval, že by ministři sociální demokracie nabídli svoje funkce k dispozici předsedovi vlády, protože prostě teď vůbec nejsou zastoupení sociální demokraté a to poslanecký sněmovně. To se stalo? To Jan Hamáček, ano, Jan Hamáček skutečně toto udělal hnedka ještě ten večer, kdy byly sečteny výsledky voleb, premiérovi volal, telefonoval a nabídnul funkce, protože samozřejmě ty volby nějak dopadly. Pan premiér evidentně asi by se zachoval trochu jinak, pokud by vláda jeho nějak pokračovala dál, ale v tomto případě je to asi logický postup, protože si spočítal, že tak to má taky za pár, čili je logické, že nemá cenu měnit ministry na pár týdnů. Oficiálně to jako takhle neproběhlo, tak mi to přišlo takový... Proběhlo jako skutečně, zvláštní. To můžu potvrdit, dobře, že se to stalo. Dobře, tak to jste mě vyvrátil, nebo uvedl mě na pravou míru. No a teď s tím předsedováním sociální demokracie, jako něco se stát musí. Já se pak vrátím k dalším lidem, který podle mě nic nedělají. Něco se stát musí, jo.
to, kam to vedl Jan Hamáček, z mého pohledu spolehnutí se na přízeň Miloše Zemana a jeho voličů, to se ukázalo jako neúspěšné. Mimochodem, není to poprvé a naposledy, kdy příznivci Miloše Zemana se neřídili jeho doporučením, dá se říci. Jo. Mluvím o SPOZ a tentokrát sociální demokracii, kterou ale tak jako podpořil před volbami tak, no tak velmi to, mírně. Já si myslím, že asi pravděpodobně voliči Miloše Zemana právě se zachovali tak, jak on řekl, protože volili ano. Hmm. Že Miloš Zeman říkal, že v první volbě volí ano a já neznám druhou volbu v Čechách. Druhá volba existuje v různých jiných volebních systémech, no u nás ale, není. Ale ten systém Jana Hamáčka zhavaroval. Blízkost Hradu, to je zcela evidentní jako příklon k politice Hradu, to prostě zhavarovalo, voliči to odmítli. Co se teď může stát, aby sociální demokracie se do parlamentu dostala, anebo už ta ambice skončí. Víte, já vám dám takový příklad. Já jsem tady kdysi dělal pořad Yes Life, je to asi 3 roky, kde jsem zval takové ty maličké strany, různý řády národa, já nevím, jak se to všechno jmenovalo. A já jsem tam pochopil zajímavou věc, že oni se vůbec do parlamentu dostat jako nechtějí. Že jim to takhle jako vyhovuje. Jo, že mají nějakou komunitu, nějakého předsednictva 10 maníků, který se občas sejdou, popovídají si o politice, vydají nějakou tiskovou zprávu, kterou nikdo neotiskne, že jim to de facto jako vyhovuje. Což znamená jako taková rezignace na ovlivňování věcí. To je spíš taková jako zábava, zájmová činnost. Pokud se nechcete už dostat do parlamentu, pak už je to jenom zájmová činnost. Taková neplacená zájmová činnost. Tak těžko predikovat, co bude za 4 roky, protože mezi tím máme všechny volby, které si dovedeme představit, no. Včetně evropských, prezidentských, opět krajských a podobně. Ale já si domnívám, že dobrou výzvou je už příští rok a to jsou volby komunální, čili komunální volby by mohly být pro sociální demokraty docela zajímavé, protože nepůjde jenom o tu část starostů, místostarostů, zastupitelů, kteří působí ve jednotlivých regionech, ale je to zase snaha třeba se do té aktivní politiky na venkově, v té nejnižší úrovni zapojit. A já třeba si myslím, že právě z této úrovně může být restart sociální demokracie. My to říkáme dlouhodobě, my jsme to říkali už u krajských voleb. A velmi jednoduše, styl Jany Maláčové, Martina Netolického nebo Jana Hamáčka, co by z vašeho pohledu mělo jako vyhrát? Já se vás nechci dotknout, ale považuji za takového liberálního vzdělaného člověka. Liberálního začíná být trochu nadávka, ale takhle to vnímám. Vy, Michal Šmarda, možná pan Veselý, to mi přijde takové jádro sociální demokracie, které se přiznáme mi jako bližší než styl Jana Hamáčka nebo Jany Maláčové. Co si myslíte, kam to povede? Víte, proč se ptám? Když jsem tady měl Kateřinu Konečnou, která v podstatě dostávala podobné otázky, tak jsem koukal opravdu jak blázen. Jo. To byla radikální stalinistická rétorika typu, že znárodníme ČES a ten nám bude garantovat ceny a vy se, pane Soukupte, připravte, vy už začnete šetřit, protože jste bohatý člověk, my vás pěkně zdaníme. Já jsem koukal opravdu jak opařené, já říkal jsem si, Ježíši Kriste, to vám tohle... říkala? No. Takže to je jasný, ona teď kandiduje na předsedkyni komunistů a chce být prostě radikální. Tak já jsem možná rád za tato její slova, protože tím se potvrzuje to, co jsem možná minule říkal, že si nedovedu představit sloučení ČSSD s KSČM a to sjednocení levice, protože po těchto slovech je logické, že to se nemůže potkávat s mými politickými názory a hodnotami. Takže já se domnívám, že Česká strana sociálně demokratická by měla se změnit z gruntu, to jest povídat si například i o brandu, o tom, jak působíme na venek. Někdo by se měl také zabývat hospodařením samotným. Minulý týden jsem zmínil, že bychom měli udělat určitě nezávislý audit, ale skutečně nezávislý. Ne takový, že někdo z Velké čtyřky prostě napíše nějaký materiál s předem známými závěry, akorát se k ním dospěje při zpracování, ale měl by to být opravdu nezávislý audit, který řekne, jak je to s Lidovým domem, jak je to s hospodařením, jak je to s dluhy. Protože všimněte si taky takovou zajímavost, že se nám objevují bývalí předsedové, kteří tu stranu do těch dluhů dostali a chtěli by ji teďka znova vést. Jako Jiří Paroubek, to mě přišlo. Jiří Paroubek se začíná vyjadřovat, já nevím, jestli se mu něco stalo, ale třeba teď říkal včera, že prezident Zeman nám ještě všechno ukáže a takovýhle věci, no, tak já nevím, no. Teď tak z reakcí politiků, tak v té politice se taky pohybujete nějakou dobu a říkáte, že tenhle pořad by měl být opravdu otevřený. No. Tak z reakce politiků těch posledních dnů mám pocit, že jsou najednou nějak odvážní ve vztahu k Hradu. Zrovna ti, kteří byli velice servilní a panu prezidentovi lezli až do výkam. Jo? A to je asi docela silný signál, kde se najednou ta obrovaha bere.
když teda počítáme s tím, že pan prezident se vrátí v plné síle v nějakém horizontu. To naznačujete další jako uštknutí politické scény. A teď jako od sociální demokracie zpátky k tomu, co se jako teď děje. Já se tady ptám, jako tento týden jednoho politika po druhý. Minulý týden se věnoval tomu, že se hodnotili kampaň a gratuloval jsem koalici Spolu a říkal jsem, že Starostové podrazili Piráty a takovéhle věci. A teď se všímám toho, co se děje. A ono se neděje v podstatě vůbec nic. Protože všichni jsou paralyzovaní, já se tady ptám jedno po druhým, prosím vás, a nemělo by se začít něco dít? Ta volební kampaň byla jako, tak jako vyhrocená, že půjde o dny a že hospodaření státu je v kritické situaci a je potřeba rychle chránit ústavnost a právní stát a Čapíní zájem všechno. A teď je ticho. Jo, teď se neděje nic. Všichni říkají, že se jedná o programu a že personální otázky se uvidí a že se bude čekat na ustavující schůzi a pak není potřeba nic uspěchat. Teď mi tady oficiálně už říkají, že se počítá s rozpočtovým provizoriem, to znamená do konce roku se se státním rozpočtem nebude dělat pravděpodobně vůbec nic a já nevím důvod. No tak všichni čekají, co bude. Protože ten článek 66, když všimněte, jak všichni se teďka pohybují v těch mantinelech ústavy a snaží se vykládat ten článek. Já myslím, že úplně jednoduše napsaný a je jasný, jak ho vykládat. Každopádně domnívám se já teda, že se čeká na to, co bude s panem prezidentem. To, že je to prostě žinantní téma a že politici se k tomu neradi vyjadřují. Teď si vemte, že Ústřední vojenská nemocnice nám něco sdělila. Samozřejmě zaručené zdroje z té UVNky tečou všemi směry, takže já jsem slyšel už několik těch, řekněme, diagnóz pana prezidenta, takže já jsem zvědavý, jak to bude reálné. Upřímně, diagnóza pana prezidenta, pokud ji sám nechce říct, tak je pro mě nevýznamná věc. Přesně tak. Mě zajímá stanovisko jako nějakých autorit, jestli Miloš Zeman je schopen vykonávat svůj úřad nebo ne. A když říkám nějakých autorit, tak dříve se dělalo lékařské konzilium, teď je to zosobněno tedy stanoviskem profesora Zavorala a s tím těžko můžeme nějak jako bojovat, že jo? Nebo nějak těžko se k tomu, nevím. Určitě to tak je, ale někdo musí případně jmenovat premiéra, někdo potom na jeho návrh, mám na mysli na návrh premiéra, musí jmenovat ministry. V tuto chvíli víme akorát to, že 8. se sejde poslanecká sněmovna, ale nevíme ty další kroky, to znamená, kdy budou příslušná usnesení sněmovny a senátu. Je to velice zvláštní situace, já myslím, že to cítíme všichni a i z těch jednání politických stran, i té budoucí koalice je to cítit také. My tady máme totiž ještě takové dva paralelní děje, protože máme vládu, která teď ještě pořád demisi nepodala, takže je to vláda ve funkci. A pokud se nepletu, tak poslanci a ta sněmovna již je zodpovědná, tak končí dnešním dnem, takže pořád to je vláda de facto s důvěrou do dnešního večera a do demise. No a teď si vemte, že se zhoršuje i epidemická situace. No právě. Teď vzpomeňte si, minule jsme se bavili o stavebním zákoně a máme tady dva paralelní děje právě. Třeba na jedné straně tato vláda, která prosadila stavební zákon, jako ji připravuje a my jsme zváni do různých komisí, aby jsme začali chystat účinnost zákona. No a nová vláda už formující se říká... Nehrne, to je jako šokující. Jo. Stavební zákon byla naprosto klíčová věc. Je potřeba zabránit tomu centrálnímu úřadu a státních stavebních úřadů je potřeba tomu zabránit a bude to první priorita nové vlády a tak dále. A teď se dozvíme, že to je celkem pohodě, že se prostě bude čekat, že sestavovat vláda se bude možná až do Vánoc a žádný spěch, budeme v rozpočtovém provizoriu. Epidemická situace se zhoršuje a vlastně to teď nikomu zásadně úplně nevadí. Lékaři říkají, že možná do Vánoc zemře až 2000 lidí. Takže dobře, tak fajn. A kolik z nich tedy bude zbytečně zemřelých, pokud tahle vláda je neschopná? Ale zdá se, že už to nikomu ani jako asi moc nevadí. Státní rozpočet hold taky už není taková priorita, to se prostě počká. No a teď si všimněte ten růst cen energii, teďka tato vláda na to chce nějak reagovat, ale chce na to reagovat tak, že to je na změnu zákona. Změnu zákona může schválit už nová sněmovna, to se samozřejmě nestihne, pokud se stihne, tak na první schůzi, která bude někdy v prosinci. Čili máme tady dva paralelní děje, zajímavé je sledovat, protože jedni pokračují v tom svém směru a druzí už přichází s iniciativami a s tím druhým dějem. No a teď se nám to v některých věcech nepotkává, protože u toho stavebního zákona jedni říkají to a druzí říkají toto. A jde to úplně proti sobě. Ono to je účinný od kdy, ten stavební zákon? Od 1. ledna. No jo, ale teď je přijatý zákon.
To znamená vy, jako hejtmane, jako starostové, byste se měli chystat na to, na že předat na tu účinnost, to znamená zařizovat všechno potřebné, ano. aby se to stalo. Nicméně od těch potenciálních nových ministrů, už vím, že jsem s nimi jednal minulý týden, to oni říkají, ale... že odloží účinnost minimálně o rok až o dva. A do té doby se přijme asi nějaké nové, že? No, ale tak? Do té doby mimochodem pořád se chystá ten stávající, čili protože kdyby ten stávající je účinný od 1. ledna, vy jste povinni konat, oni říkají, asi se ta účinnost odloží, ale kdyby náhodou ne a zjistilo se to na té první schůzi poslanecké sněmovny v prosinci, tak už to nestihnete, to připravit. Podívejte, já jsem zmínil zrovna téma mě blízké, ale to je úplně stejné u toho rozpočtu a rozpočtového provizoria, protože se mluví o tom, že tedy nebude přijat rozpočet ten, který byl navržený a že noví ministři se budou muset zorientovat, rozkoukat, podívat se do svých kapitol a hledat úspory. Teď si vemte, že tady máme tu energetickou krizi, takže tady máte dva recepty. Na jedné straně ta stávající vláda říká, my vám odpustíme DPH na 2 měsíce a doporučujeme i v dalším období. Ta nová vláda ústy Petra Fialy zase v různých diskuzních pořádech říká, nebudeme snižovat DPH, ale budeme mít cílené podpory rodin, těch, které mají ty zásadní nebo budou mít zásadní problémy ekonomické. Takže vidíte, že ty recepty se zcela odlišují, ale je potřeba reagovat i hned a zatím je to takové rozplizlé. A teď k té odvaze s Pražským hradem. Jo. Já už taky to hodně pamatuju. Za dob Mirka Topolánka všichni tak nějak věděli, že existuje Marek Dalík a že jestli něco po Mirku Topolánkovi někdo něco chce, ať už to bylo personálního nějaké rozhodnutí, tak je dobrý to předjednat s tím Dalíkem, protože takhle to prostě chodilo. Všichni tušili, že to není správný, ale takhle to prostě bylo, jo. Tyhle ty různý lobbysti. A to byla taková doba. U Pražského hradu se přeci vědělo, že tady operuje pan Minář a pan Nejedlý a že pokud po panu prezidentovi někdo něco chce nebo se k němu chce dostat, je potřeba to předjednat s panem Nejedlým nebo panem Minářem nebo s oběma a takhle to chodí. Napřímo to prostě nešlo. To jsme všichni věděli. Andrej Babiš to věděl, 8 let to toleroval, 8 let se tomu podřídil, tihle lidi byli naprosto nedotknutelní. Týden potom, co je prezident republiky v nemocnici, ty okolnosti, co se dělo minulý týden, to je něco příšerného, to není podstatné. Najednou mají všichni odvahu startovat proti tomu, o čem věděli celou dobu. Jo. A zejména Andrej Babiš, jo. On si to přeci užíval, on to respektoval a z těch lidí okolo prezidenta i on udělal nedotknutelné. A najednou slyšíme, Nejedlý má vrátit diplomatický pas. Minář by měl nejlépe odstoupit. Já jsem s ním ani nemluvil, já je jako neznám, to je přeci ošklivý, když jsme přeci všichni mysleli, že jsou to normální úředníci a teď se ukázalo, že jsou to nějaký manipulátoři. To je od Andreje Babiše lež a z mýho pohledu vypovězení mocenského paktu. Naprosto s tím souhlasím, ale vypovídá mocenský pakt v době, kdy ten druhý je nemocný a de facto nemohoucí. A ano. Já se domnívám, že toto opravdu fér není. Normálně on si vyhodnotil, že Miloše přesně Zemana tak už nepotřebuje, tak ho prostě odříz. Ale tohle se nedělá. Podle mě, já se nechci zastávat ani kolegy Nejedlého nebo Mináře vůbec. Protože případně pokud se pan prezident vrátí a přejme mu to, tak toto vyřeší, určitě to vyřeší. A pokud se nevrátí, tak se řešení najde také, ale to se nedělá toto. Protože Andrej Babiš s těmito lidmi musel jednat, protože pokud chtěl k prezidentovi republiky, tak musel přes jednoho nebo přes druhého, ať do Lán nebo na Hrad, to je úplně jedno. To přeci jsme všichni věděli. A tahle ta hra teďka najednou, že se chce připojit k té skupině i kolem Senátu a podobně, že asi cítí, že to není úplně v pořádku. Já si myslím, že by měl spíš jak si vážit svá slova, nechat to být, protože opravdu je to tak, jak říkáte, vypovězení mocenského paktu, ale když je na druhé straně vážně nemocný člověk a to se prostě nedělá. On by si to pravděpodobně vůči prezidentovi, pokud by byl v kondici, nikdy nedovolil, protože mimochodem by jeho moc potřeboval, on si 8 let užíval. Jo. A teď podle mě to vypověděl, vyhodnotil si, že Miloše Zemana nepotřebuje, jaké má informace, nevím. V podstatě na závěr éry Miloše Zemana, a teď je jedno, nejdéle může být Miloš Zeman ve funkci, jestli abdikuje ze zdravotních důvodů, nebo to já samozřejmě nevím, ale nejdéle bude ve funkci do ledna roku 2023, což je prostě pár měsíců. Andrej Babiš teď odpál prezidentskou kampaně. No proto je otázka, jestli je to odvaha v úvozovkách nebo zbabilost, protože z mého pohledu tento přístup
Tak zmínil jste i tu odvahu ohledně diplomatického pasu, to je úplně stejné. Já myslím, že poměrně dobře se zachoval Senát samotný, protože ten tu situaci se snažil odblokovat. Myslím si, že se mu to do jisté míry i daří. Ale vidíte sám, tak Radek Vondráček dělal v podstatě to, co mu Andrej Babiš nakázal, choval se k němu vždycky velice loajálně a teď pravděpodobně byl manipulován do nějaké situace a de facto Andrej Babiš ho odříznul. To znamená, dlouhá léta mu sloužil a teď najednou člověk, který dělal všechno pro to, obhajoval ho v debatách, všude možně, tak podívejte se, jak najednou rychle končí. Ale uznejte, že tato éra, dá se říct, toho mocenského paktu, jo, ona samozřejmě pomalu a jistě končí éra Miloše Zemana, protože, jak jsem řekl, nejdéle za rok už prostě nebude prezident ten Vodár, za rok a pár měsíců, jo, a ta prezidentská kampaň se rozbíhá, tohle je vlastně de facto poslední doba, kdy prezident republiky, i kdyby byl v kondici, bude rozhodovat o něčem opravdu významném. Lze předpokládat, že pak už nic takového jako nebude. A Radek Vondráček tuhletu éru teda zakončil jako mimořádně jako vtipně, opravdu jak hloupý Honza, který se nechal manipulovat do nějakého děje, který ale já bych úplně jako nepodceňoval. Jo. Já bych ani jednoho z těch pánů, jak zmiňuje, ani Vondráčka, Mynáře, ani Nejedlého nechci obhajovat. Mně jenom vadí, jakým způsobem najednou je odvážný Andrej Babiš a chce dělat vyčištění všech těchto věcí. Přitom ve skutečnosti s těmito lidmi spolupracoval a potřeboval je. Tak proč nebyl odvážný takhle před měsícem, před dvěma? Proč až teď na poslední chvíli, v době, kdy je pan prezident nemohoucí? Víte, je to nefér. Víte proč? Protože Andrej Babiš neví, co je dobro a zlo, co je pravda a lež, co je správné a nesprávné. Andrej Babiš ví jenom to, co je výhodné a nevýhodné. To rozlišuje. A tak to je ale málo. Nemělo by to tak být, ale je to tak. A teda já teda doufám, že tyhle ty kategorie jako dobro, zlo, pravda, lež se zase do té politiky vrátí. Mě to hrozně vadilo, ta volební kampaň, jak se jako bezuzně lhalo. Mě to hrozně jako vadilo. Já jsem se i politicky dost vyhranil, protože mě to jako vadilo lhát lidem jenom proto, abych získal jejich hlasy, že je vystraším, že jim budu lhát, že jim nebudu říkat pravdu jenom proto, abych získal jejich mandát a pak jim řekl, že to je všechno jinak. Tak nejenom toto. Nejenom, že se, řekněme, vyhranil, ale on hlavně rozdával, jako kdyby to bylo z jeho, ještě používal ich formu neustále, já vám dávám, ale to je z našeho společného, znamená, že on si ty lidi kupoval. A to taky v té politice takto být nemůže. Samozřejmě před volbami jsou nejrůznější sliby, často k tomu dochází. Ale ta ideovost z té politiky se vytratila a u Andreje Babiše to bylo extrémní, naprosto extrémní, ultrapopulistické. Já se toho termínu nebojím a budu ho opakovat pořád, protože ultrapopulismus rovná se hnutí ANO. Protože pokud jsme měli i třeba sebekriticky jako sociální demokracie v minulosti některé premiéry, kteří měli, řekněme, odvážnější nápady a mohlo to tak vypadat, tak tohle to teda překonalo naprosto všechny. Naprosto všechny. A je to tak, ale víte, sociální demokracie a Jan Hamáček, já nechci říct populistické, ale ultrapragmatické myšlení měla taky. No dobře, ale vemte si, kdo nastolil to téma. Vždycky Andrej Babiš řekl, tady vám dám, no a ty další přišli a my dáme víc. Já mám na mysli, kolikrát sociální demokracie z vlády Andreje Babiše chtěla odejít kvůli různým sporům, ať už to bylo superhrubá mzda. A vždycky se našel důvod, proč to neudělat. Jo. A já si teda myslím, že osobně si myslím, že tohle vám hrozně ublížilo. Nedostatek té zásadovosti a ideí, že ty korítka a ty ministerský křesla, ale tak víte co, mít ministrem přeci není žádná, máte moc, můžete si ji užívat, ale formálně, pokud to děláte poctivě, tak máte, dejme tomu, plat 100 000 korun. Já nevím, kolik má plat hejtman, ale není to příliš odlišné od ministerského platu. Ten plat ministerský není 1 000 000 korun měsíčně. To je prostě podle tabulek, není to. Jsou tam nějaké příplatky, ale kvůli penězům dělat ministra, to si myslím, že většina kvalifikovaných lidí nebo lidí, kteří přichází z podnikání nebo jsou velmi vzdělaní, by podobných peněz dosáhla stejně. Dostanete auto s řidičem a to je tak jako všechno. No, tak to je to, co já jsem zmiňoval. Tak to jsou jako věci, které, nezlobte se na mě, ale Lubomír Zaorálek by si pravděpodobně podobné peníze v kulturní sféře vydělal také, akorát, že by neměl to auto s řidičem, musel by si řídit sám a za to vyměnit budoucnost sociální demokracie, to mi přijde málo. No tak já se nedomnívám, že politika Bčko Andreje Babiše byla správná.
protože my jsme měli určitě možnost se vymezit opakovaně, v tom posledním roce minimálně dvakrát, možná třikrát i předtím, ale ta role prostě byla v tomto smyslu nedůstojná a ty lidi reagovali logicky. Jo. Prostě nevolili sociální demokracii. Proč? Proč? Protože byla kovaříčkem vedle Kováře. Malým kovaříčkem vedle velkého Andreje Babiše. Tudíž jako za kým půjdou? No za Kovářem, ne kovaříčkem. A zkusíte předsedu? Přímá otázka, ne. Ne. Ne, ne. Opravdu ne. Přemýšlel jsem o tom hodně poctivě, hodně dlouho teďka v těch posledních dnech, de facto od voleb samotných, protože přicházely různé výzvy a ten tlak není úplně jednoduchý. Každopádně já jsem regionální politik. V Pardubickém kraji máme, a to říká teda každý vždycky, že má započat to spoustu projektů a že chce dokončit, že jo, proto kandiduje až do smrti, jo. Ale v našem případě to teda mimochodem... Od politiku, že se neodchází od rozdělený práce, no. Já už to slyšel tolikrát, že to už... No, ale v našem případě to zrovna tak je, jo, protože my jsme... Já jsem třeba teďka v tuto chvíli třetí volební období. V prvním volebním období jsme stabilizovali ztrátové nemocnice a fúzovali jsme velkou společnost. Ve druhém období jsme chystali velké projekty a teď v tomto třetím období je stavíme. Takže ono to sice vypadá, no ale opravdu je realizujeme. Dobře. Pane. Takže já chci zůstat v Pardubickém kraji. A já slibuju, že vás jako hejtmana budu zvát do pořadu, pokud to pozvání přijmete. Já vám děkuju za dnešek. Děkuju taky, naschledanou.